Zdravím vás a vítám vás u dalších Apexových dojmů, tentokrát z Collection eventu Harbingers. A podíváme se teda jak na eventové skiny, tak i na nový Heirloom, projedeme si eventový obchod a nakonec skočíme i nějakou tu hru. Každopádně, co nás teďka nejvíc zajímá, tak je samozřejmě eventový obchod, který máme už tady. Opět je tam 24 kosmetických věcí, my si je tady projedeme, koukám, tady v první řadě máme samé rámečky, tak to bude zajímavé a já se osobně těším na ty skiny, protože já jsem si nezjišťoval, jaké tam jsou, takže to pro mě bude takové překvapení. Nicméně, začneme, takže tady máme Blaze of Glory pro Fuse, rámeček a hodně pěkný, hodně se mi líbí stylově. Pak je tady Divine Decimation, snad to čtu správně, kdybych něco nečet správně, tak mi to odpusťte, občas mám s angličtinou problémy a ten je pro Bloodhounda. Pak je tady Ruination pro Ashe, který taky nevypadá úplně zle. Nakonec Judgment Night pro Bangalore. Ten už se mi tolik nelíbí popravdě. Fury of the Swarm pro Syra. A nakonec Pharaoh's Respite pro Gibraltara. Tak, že rámečky máme projetý, každý stojí 800 kraftících kovů nebo 1000 Apex coinů. Takže trošičku přepálený, ale to jsou všechny ty ceny v těch eventech, nedá se nic dělat. Tak, pak tady máme první epický skin pro Ballistica. Takže takovýhle šmoula, takový šmoulovitý skin. Jako zajímavý, ten bude něčím inspirovaný, když tak napište do komentářů čím, protože já teďka si to s ničím jakoby nespojím, je to obelisk pro Ballistica. Tak, pak je tady Rune Goddess pro Catalyst. A to nevypadá ale jako vůbec špatně, stylově. Ty vlasy mají taky pěknou barvu, já mám rád ty postavy, které mají takovou našedlou barvu a ještě je tam ten odstín fialové do toho. Jako vůbec není špatná, budu o ní uvažovat, že bych si ji koupil z toho eventu jako jednu z mála, nebo jako jedinou možná. Uvidíme, uvidíme. Jako já Catalyst moc nehraju, ale když hraju, tak bych na ní mohl mít takovýhle fajnový skin. Ani to líčení není špatný, jako dobrý. Tak. A on je tady skin pro lobu, tyjo, podívejme na to, podívejme. Terrifying Gaze. Ale jako tam taky není úplně špatná, když tak na ní koukám. Jako je taková zvláštní, taková demonická, ale jakože vůbec nic špatného do růžova, do fialovo-růžova zlata. Pěkný, tyjo, to ale to není úplně marný. Tak to je překvapení, pro mě tohleto velký překvapení, že mám i něco na lobu tady. Tak, Scarab's Wing pro L-Star skin. To je vlastně korespondovat s těmi epickými skiny na postavy. Fajnový, tady ty znaky. Nebo počkej, oni to, já vím, jak se tomu říká, hieroglyfy, že? Ale to jsou nějaký ty speciální asi, ty Apexový. Nemyslím si, že to jsou jako opravdu hieroglyfy. Tak, pak je tady Glyphshot, skin na fletu, taky s hieroglyfama. A podle mě ten třetí bude sedět k lobě. Aha, jasně. Chaos Prophecy. Prophecy? Asi, tak se to čte. Zajímavý, velice zajímavý, trošičku hranatý, ale zajímavý. Tak, a teď jdeme na to hlavní, na legendární skiny. První, Pharaoh's Guardian na Fuse. To budou skiny s maskama, takže takovýhle jakoby rádoby mecha. Proč ne? Další. Eyes of už jsem chtěl říct Aurs, ale je to Eyes of Horus pro Bloodhounda. Taky opět s maskou, takový polomechanický, skinomechanický, jakože má na sobě zbroj prostě. OK. Další. Cursed Keeper pro Ashe. Popravdě asi to není skin, který bych se na tu Ashe koupil, no. Jako zajímavý určitě je, to o tom žádná, ale není to úplně dle mého gusta, a pořád čekám na nějaký dobrý skin pro Ashe, u mě teda, jako je, skinů má spoustu, ale ne za mě jako úplně takových těch, jaký by se mi mě zavděčili. Tak, další tady je Soul Keeper Bangalore. To je velice zajímavá. S tou poloviční maskou, jako tohle to je zajímavý do toho Anubise. To, dobrý, to je dobrý, tenhle ten se mi celkem líbí.
Zase fialovo-černá, no tak mám rád fialovou, tak ještě aby se mi nelíbil. Pěkný, pěkný. Tak, Rad Talent pro Sýra. Ta maska je taková zvláštní. Jako ono to odkazuje, že jo, na ten Egypt a tak. Takže já bych tady mohl to vyjmenovat, podle čeho se to jako inspirovalo. Bohužel teďka z hlavy to nedám, to bych musel natáčet jako dojmy zpětně. Ale, OK. A nakonec Grave Protector Gibraltar. Jo? Tak takový šmoulí, no, spíš to fialová, to není šmoula, to by musel být modrej. Ale, jo, ten taky zajímavě vypadá. Připomíná mi Thanose trošku. Jakože, jo, je tam, jsou tam náznaky Thanose v něm, jako, jo, je to dobrý. A má to, počkejte, jako kdyby měl tady Skaraba, to mi připomíná Blue Beetle. Ale dobře, to už nacházím prostě, co si tady vytahuju od někud různý reference. Ale jsou ty skiny určitě jako zajímavý a věřím, že se některým zavděčí. A teď už jedeme vlastně na ty další legendární skiny na zbraně, které vlastně souvisí s těmi legendárními skiny na postavy. Takže k Fuse-ovi máme tady Death Weaver, Alternator, Bloodhoundovi Eclipse Bringer pro Charge Rifle. Tyjo, tohle to je hodně zajímavý. Tam předek. Pak k Ashce Rules Reach pro Longbow. OK, nevypadá úplně nejhůř taky. K Banze, ne? Jo, k Banze. K Banze tady máme Tomb Maker Nemesis skin. K Sýrovi Prowler skin tady, Beetlebuster. A nakonec k tomu Jibimu The Judge Rampage skin. Jak je tam fialová, tak se mi to líbí víc, no, co si budem. No, tak musím říct, skiny opět zajímavé, já možná tady koupím rovnou dva, tak si ještě projedeme, co tady máme, takže legendární rámečky, ta legendární epický rámečky, epický skiny na postavy. Takže já si koupím buď tuto, anebo obě dvě. Epický skiny na zbraně, který možná vypadají trošičku líp než ty legendární, jsou takový uhlazenější, a nakonec legendární skiny na postavy. A zakončíme to legendárními skiny na zbraně. Tak, a když si tohleto všechno, co jsem ukázal, odemknete, tak se vám automaticky odemkne Airlum na Fuse, Razor's Edge, což je takováhle kytara, a já si myslím, že to k tomu, jako k němu, absolutně sedne, že to prostě úplně jako dělaný pro něj, má tady toho kloka na všechno. K tomu intro, to zní jako intro na nějakým koncertu, a nakonec póza. Dobrá, tyjo, já si myslím, že hráči Fuse a že jich je požehnaně, budou nadšený z tohohle. Fakt to vypadá jako pěkně. Musím uznat, je to pěkný heirloom. I mně se líbí. Ne, že bych si ho koupil, ale jako líbí se mi. Z těch všech heirloomů možná jako jeden z nejvíc. Tak, to bychom měli tedy tento eventový obchod. A protože máme u každého collection eventu ještě event offers, tak se koukneme na ně. A tady si člověk může trošičku pošetřit, protože když koupí tyhle ty balíčky, tak dostane jak eventový balíčky, tak i jeden z těch skinů. Takže tady máme toho Grave Protectora, tady máme Cursed Keepera, tři eventový balíčky a ta Eška. Případně jsou tady ještě balíčky jako nějaký normální, s normálními Apex Packy a se skinem, který už taky byl, myslím, Hype Dealer, že jo, ta jiná barevná varianta toho černého skinu. Takže tady může trošičku člověk ušetřit, ale má to tady po celou dobu to samý, po celou dobu toho eventu. Tak, tady se vrátili i nějaký další oblíbený skiny, jako je ten na lobu, tenhle ten predátoří, který já nemám, protože mě prostě vadí, když mají ty postavy masku, já mám rád, když aspoň částečně jsou jim vidět obličeje. Případně tady nějakou seskokovku pro Valk, eventuálně Soldier of Justice pro Bangalore. Tak, to by byly event offers.
A pro ty, kteří prostě nechtějí na té hře utrácet, chtějí to mít prostě zadarmo, zdarma, protože ta hra je v základu zdarma, tak tady mají event tracker s nějakými těmi odměnami. Já si myslím, že se moc tentokrát nerozdali, takže na první úrovni tady máme teda banner badge, nebo tady máme holospray, Doom Squad, vlastně se všemi těmi skiny, které jsou v tom eventu, těmi legendárními. Pak tady máme rámeček pro Mad Maggie, takovejhle. Pak další holospray, Small but Unholy. Pak přívěsek na zbraň, ve tvaru toho Anubise, ty lepky, to je hezký. Tak, pak nějakých 25 kraftících kovů, dalších 25 kraftících kovů, takže dohromady 50. Nakonec Epitaph, skin na Sentinel, který myslím, že vypadá hezky. Je pěkný. A nakonec skin na Mad Maggie, který jakoby vypadl z těch eventových skinů. Glyph Rebellion. Takže jo, jako za mě aspoň tenhle ten skin se vyplatí mít. Je to fajn, vypadá taky hezky, jako třeba ten Jibby taky byl to tak jako do modra. Takže to by byl tenhle ten event tracker a co tady můžeme získat za odznaky? Tak, 50 000 damage v jakýmkoliv módu, takže můžete si to udělat klidně v, jak teda v triech, duech, tak i v režimech, kde se to dělá nejrychleji, to budete mít hned, že když budete hrát poctivě, takže tady první odznáček za 50 000 poškození udělenýho. Pak je tady, aha, člověk tady musí udělit takovým tím speciálním granátem, který si ukážeme, 1000 damage za celou dobu, takže musí hrát ta speciální tria. Jo, tak to bude zajímavý, protože mě zajímá, kolik vlastně udělujou ty lepky. Možná budou udělovat po 80, to se pak dá udělat rychle, no uvidíme. Pak tady vyhrát 20 soubojů v jakémkoliv režimu, opět dá se to udělat v těch režimech, v deathmatchi, gunrunu. Kontrolu, takže v pohodě to nějak jako jde, je, jako občas si tam vyhrát těžší, ale dá se. A nakonec teda odznáček za tyhle ty všechny předešlý. Tak to by bylo teda k věcem, které můžeme v tomhletom eventu získat, za mě je to fajn, rozhodně si nějakým způsobem nestěžuju, já budu hrát vyloženě na ty odměny zdarma tentokrát. A je na čase se přesunout teda už na speciální režim, který s tímto eventem přišel. A to je Living Shell Trials, ale já koukám, že je to součást jako normálních trií, takže úplně tria, ta klasická, zmizela a jsou tady tadleta speciální, což mě trošičku teda děsí, protože já ještě od začátku sezóny nešel normální tria, ale prostě nic jiného mi nezbývá, než je tady skočit a vyzkoušet si je. Moc hezký intro, tohle co se mi líbí, ten styl. Každopádně já Apex nehrál už 20 dní, takže mějte se mnou trpělivost. Ale vrací se hlas Revenanta, ten co je vlastně v těch halloweenských eventech, to je příjemný. A máme tady už noční World's Edge, který teda nevypadá úplně nočně, je takový pořád prosvětlený, ale to je tím, že je tady láva, která vlastně svítí sama o sobě. A já musím skákat, protože tenhle ten můj trotlíček v týmu skákat evidentně nemohl. Něco asi dělá jí nebo tak. A ta mapa vypadá jako famózně. Je taková zeleno-oranžová, prosvětlená a fakt mně se líbí, no. Hrozně. Oni jsou tady, koukám i ti pavouci, oni vlastně předělali halloweenský event. A dali jsem z něj prvky. Teď jsem slyšel, jak mu tam týpkovi vyskočil pavouk z bedny, takže můžu očekávat pavouky. No, já chci taky pavouka. Hele, zombie. Takže máme Halloween o trošku dřív tady, ale samozřejmě ten ty klasický eventy přijdou. Hele, další zombie. Jo, Revshell, já už mám granát, mám teda ten Revshell. Co to tady je v té vodě? Jo, oni jsou tady utopení Marvini. To je dost krutý teda, to je drastiárna. Každopádně já tady mám ten Living Shell. Tak si ho prohlídnem, ale nemůžu ho teďka nikam hodit, protože nemám cíl. A ten Living Shell, to je vlastně Revenantova hlava. Jumpscare. Já jsem na to byl trošku připravený, takže jsem se tolik nelek. To bylo jenom takový, jakože jsem si radši zařval. A jak se mám dostat k tomuhle? Tady je vevnitř Heavy Mac. Tady někdo hodil kouly. Někde tady dole.
Sakra. Tak tady mám klasický úkoly, který můžu plnit, za který dostanu body. Já mám toho revenanta, který ještě nemám tady odemčenýho. Takže se v tomhletom režimu započítávají zabití. Čili pokud ty lebky budou nějaký přesílený, tak pojď těžko ště. Hele, pavouk. Dal mi aspoň zbraně. Další pavouk. OK, tak netrefit pavouka, to už chce opravdu skill. Tak, teď se podíváme do té lokace, kde se vlastně natáčel trailer. A máme tady zpátky, já jsem to ani nezmínil, starý lokace, jako je Sorting Factory a tak dále. A Capital City, takže je tady ta stará vlastně mapa, ta stará varianta. Wow. A jedu do prdelky. Zase jsem tou lebkou neudělal nic prostě. Tak starý train yard. Ježišmarja, tam zase skáče lidí. Zase to tolik nedává. Jen to trošku zpříjemním. Tyjo. Dvě lebky? Jo, můžu jich mít víc. Můžu jich mít tady víc, klidně. Když chci. Jo, tady vlastně není harvester. Teď by to došlo. Právě jsem čekal, že tady budou ty baráky, že jo? A tady není vůbec nic. Teďka. To je taky, tě, že si to uděláme takovou tour. Tady jsou ty, jo, nostalgie, tě, tady ty baráky. Jak jsme mohli dát stejný poškození. Tak tohle to se jen tak jako nepodaří. A já už si tou lebkou někoho zasáhnout. Kruci, proto to tady natáčím, že jo. Bych ukázal tu hlavní věc a já furt jako drtím, zabijím to, všechno hezký, ale lebka nic. Popravdě ta lebka fakt jako nic nevydrží, abych jí dal větší zdraví, aby prostě člověk se musel snažit. Já jsem čekal, že budu muset do ní aspoň půl zásobníku vypálit, ale takhle je to bum bum a je dole. Chytej! A já jsem to mohl navířit na toho druhýho, to mě štve tohle. Ono to ty druhý mine. A lebku chytej. Uhu! A je to! Teď jsem jí dostal konečně lebkou, mám to tam, tyjo. Já jsem právě čekal, až to budu moct použít. Teď jsem jí tam uvěznil. Tak abych to nějak po hodině a tři čtvrtě hraní zhodnotil, tak event je relativně fajn. Ty skiny sice mě se úplně netrefily do chuti, ale mám tam dva adepty, které bych si teoreticky mohl koupit, takže už to je docela úspěch. Jako jinak mám radši trošku jiný styl, ale to nevadí, myslím, že jinak jsou docela pěkný a některým se zavděčí. Heirloom je taky fajn, stylovej, pro hráče Fuse absolutní ideál. A ten režim mě překvapil, že vlastně nahradil klasická tria. A lze v něm vlastně sbírat zabití a hrát vlastně normální hru, akorát tam máme teda nový World's Edge, který vypadá strašně pěkně, jak je podsvětlený tou oranžovo-zelenou, jak je tam celkově taková ta halloweenská atmosféra, takže máme Halloween o něco trošku dřív. Líbí se mi, že tam vrátili ty staré lokace, takže se jedná o tu starou verzi World's Edge, takže to je taky fajn ozvláštnění a mohli by to takhle třeba do měsíce dělat pravidelně.
Jinak ty lebky mě osobně hodně zklamaly. Já jsem čekal, že vydržej trošku víc, ne že do nich dvakrát vystřelím a budou hned zničený. A obecně, že budou vybuchovat víc. V traileru vypadaly opravdu nebezpečně, ale v realitě tak nebezpečné nejsou. Takže za mě je to fajn event, fajn odzvláštění, dobře jsem se bavil. Dal bych tomu takových 7 z 10. Takže já doufám, že se vám mé dojmy líbily a uvidíme se u nějakého příštího videa.